Máme tady tu členskou schůzi na úterý a svolává to paní Miroslava, pozvání osobně na dálku. Program je teda úvod, prezentace, někdy se uvádějí podíly, zopakování, co bylo, naplánování, co bude a závěr, diskuze a náměty. Program schůze bude určitě s realitním makléřem, tady panem Vondráčkem ohledně pozemků, říkal, že má pozemky u Prahy, možnost a jsou to Bořanovice, je to na okrese Praha Východ, samozřejmě to by pro lidi od Prahy mohlo být. Cena pozemku je normální. Klasicky bychom teda pozemek, situace, parcely, domy nakreslili potřebu situaci a natočit pozemek na video, poslat přes WhatsApp. A také se sejít s paní Miroslavou a s panem Vavřičkou, který jezdí do Prahy, nejlépe v OC Eden, a zavoláte paní Mirce panu Vavřičkovi. To video necháme pověsit na YouTube. Odkaz dáme na kartu infoburzy GPS souřadnice taky, aby se klienti mohli v klidu sami podívat. Proběhne výstavba, financování a po kolaudaci by si klienti mohli ty byty odkoupit do osobního vlastnictví na hypotéku a nebo by se založilo další družstvo. Pán makléř píše, že neví, jak si to přesně představujeme, že nejdřív se musí koupit pozemek, odpovídám ano. Posílám v podstatě náběrovou naší smlouvu, protože máme předběžný klienty, asi 1000 klientů a my můžeme samozřejmě ty klienty oslovit, když budeme mít souhlas. Takže náběrová smlouva naše je celkem jednoduchá. Jo, jsou tam odkazy na ty předběžný klienty, jak to volají ty call centra, protože profesionální call centra jednali s panem Šámelem, nám to obvolají. Samozřejmě máme tam i nějaké další informace, jako anuitní kalkulátor a tyhle ty věci. Ta smlouva, když se pošle v PDF-ku přes počítač, tak na ty odkazy jde samozřejmě klikat a prodávající si to může v klidu sám prohlídnout, jestli jsme pro něj zajímavá firma, asi jsme. Máme reference a máme klienty. Takže je tam ujednání o cenách klasicky, jak to bývá, aby to nějak odpovídalo, nekolidovalo. Je tam nějaká přiměřená odměna realitní. I když ji má realitní makléř, tak my taky. Jsou tam dvě, to nevadí. Klienti to zaplatí. A to, co se ve smlouvě běžně řeší, nějaký ty závazky budoucího prodávajícího a nevím, kupujícího, zprostředkovatele, kdy je smlouva platná, kdy ne. Jsou to prostě obyčejné věci. Každý obyčejný smlouvě jsou tyhle ty věci uvedeny. Je to prostě jenom písemná deklarace, kdyby někdo říkal, vy to děláte za zády majitele, tak řekneme ne, neděláme tady, to máme od něj podepsaný a je to i jeho podpis. Jo, takže je potřeba to být, když to budeme investovat do práce call centra, tak zase s tím, s nějakou vidinou, že dopadne. No a tady máme pozemek 12 000 metrů v Praze. A na tom pozemku by mohla vzniknout nějaká samozřejmě zástavba. Tady pan architekt Podhajský nakreslil, řekněme, základní situaci. Může to být takhle, může to být samozřejmě i malinko jinak. A kdyby nám tam jeden domek zbyl, banka chce vždycky ten zisk nebo tu rezervu, tak tam zůstanou třeba domek s třemi byty a mohl být pečovatelskou službou. A tady je další zajímavá varianta, že to je rodinný dům s třemi byty. Každý má východ na trávu, přízemní byty, je to moc hezký, to by obce mohly kupovat. A program schůze teda se stavební firmou nebo developerem. Ty body bychom si mohli vyjmenovat, anebo by se mohla stavební firma podívat na video. Myslím schůze. Jo, takže pozemky Praha 10 Kralovice. Jo, tři byty v jednom rodinném domě by se stavěly, obce by to mohly kupovat. Tady máme jednoduchou maketu, řekněme, jak by to vypadalo, protože tam bylo podkroví, takže by to byly jenom byty dole a nahoře by byl něco jako půdní prostor nebo tam odkladný prostor pro tchýni, pro děti nebo já nevím, jak to nazvat, žebřík, jo, stahovací. Ale když už teda se to má stavět, tady jsou půdorysy, samozřejmě máme ty půdorysy normálně pro klienty,
Pak ji máme ještě s kotlama, ty půdorysy pro stavaře. To znamená, tady myslím, že jsou už vidět ty koty, kdyby chtěli stavaři naceňovat nějaký ceny, nebo kdybychom chtěli předběžný odhadný. No. Tady samozřejmě jo, nějaký ten pohledy a půdorysy, prostě klasické věci. A úvod, to jsou ty body programu, náš cíl schůzky projednat vyzkoušení malé developerské spolupráce, probrat reference, probrat tu návštěvu bank, ty dopisy do banky, probrat, jak ty dopisy do banky, co v sobě mají, jo. No, třeba 30 milionů na jednu akci, nebo na jeden dům, že dá banka tomu jednomu družstvu. Probrat projekty nabity, InArch, Podhajského, Zříčan, jo, má stavební firmu Toprodo, když tak, jo. Rád by stavební zakázku, má 17 typů domů. Probrat ty data na fletce pro klienty, který má distribuovat pan Vavřička, nebo je náhle paní Marie Frantová na fletce a podobně. Developerské sestavy, probrat tu inzerci na to obchodní partnerství na získávání dalších něco jakoby finančních poradců spojených s realitníma službama. Taky součinnost s vyřizováním zájemců, který se ozvou. Budou nějaké nestandardní úpravy a znovu si probrat to financování těch bytů 2 plus KK. Program schůze s finančním poradcem, ten je zajímavý. Jo, zase, klientské místo na vyzvednutí zásilky, desky, data na flešku, vyplnění dotazníku. Program, cíl naší osobní schůzky projednat vyzkoušení spolupráce s těma klientama. Oni jako na finanční servis, možná realitní kancelář. Probrat tvorbu finančního plánu lidem, našim klientům, aby si připravovali finanční prostředky na těch 30%, probrat, že pan Čámal je z AXI, probrat ty naše tabulky už z roku 2011, jak byly tenkrát malinko konfliktní, že tam byly moc vysoký procenta, tenkrát tomu lidi vůbec nerozuměli a mysleli si, že to je podvod a přitom to se dá vysvětlit. Probrat stanovy družstva investorů, jeho přípravné družstvo, kde se teda soustředí lidi, pak vznikne nové družstvo. Probrat, můžeme i se zmínit zákon o kryptoměnách, který se oficiálně vyjednotil v Rusku a tím, že k tomu se potřeba dát středisko, protože když ten má středisko ty kryptoměny, tak nestačí. Samozřejmě probrat obchodní partnerství taky, jo, jako jsme se stavařema. To obchodní partnerství je na rozšiřování obchodní sítě a zmíníme se o panu inženýru Pasekovi, který říká, že má v Německu toho investora, jo, takže taky to můžeme zkusit. Můžeme se zmínit o rozprodeji dalších volných penzionů, což znamená finanční peníze zprostředkovávat zase dalším klientům. A samozřejmě projdeme si developerský sestavy, takže naplánovat schůzku s panem Vavřičkou, naplánovat schůzku s panem Šámalem a naplánovat schůzku s panem Podhajským, to finančního poradce čeká. No a ještě probrat spojení Wissenrot a Moneta Bank, protože mají nový produkt uvěrování nových právnických osob, což je těch nových družstev a od nich to mají zase kupovat ty obce. No a probrat, že máme databázi 8000 obcí, probrat CallScript, dobrý den, já vám volám zastoupení, aby to nebyla nevyžádaná pošta, já vám pošlu e-mail a chceme také kupovat byty od developerů, aby to bylo rychlejší. A takže posíláme e-mail se stanovou přípravného družstva a tak dále. Máte e-mail, ten přečíst, verifikovat, jo, a tak dále. Pěkný den a nashledanou. No a taky probrat inzerci na to obchodní partnerství s tím finančním poradcem na další rozvoj, teda, že tady máme tu výstavbu těch 500 bytů s veřejnou podporou ČSSD. Jo, a taky, že plánujeme kupovat ty byty od těch developerů, že by se tam to mohlo financovat jako téměř hotové byty, jo. A taky, že plánuje postavit těch 500 bytů a znova si probrat financování, ten zvuk. A buď bude to financování bez cashbacku nebo s cashbackem, tam se to dá vysvětlit, že to je z toho zisku, který tam na tom rozpočtu musí být. No a ještě tu program zkuze s obchodníkem na naše nemovitostní dluhopisy, takzvaně na naší cestu. Takže program, zase co bylo, úvod, zopakování, co bylo, naplánování, co bude a závěr. Je to úplně standardní program, to znamená před schůzkou se je potřeba, aby si obě dvě strany udělali přípravu. K bodu 0.1, že jo, představení lidí týmu,
probrání ty přihlášky do družstva investorů, projití letmo stanov družstva, článek členství za korunu, stanově družstva roční poplatek 1500 korun, že tam je. Bodu 2, jo, co bylo, to znamená nějaký e-maily, 25 otázek, 33 otázek, nabídka na práci koordinátora, jo, developerské sestavy. Ty developerské sestavy, tady vidíte, že jsou to teda Kunratice, Rumburg, vždycky obsahují 6 ikonek. Tady vidíme další developerské sestavy, jeden pokoj v Německu a Praha 9 Čakovice, na ty ikonky se dá klikat. Pak tady Praha 10 Kralovice a byty Plzeň Třemošná, což je u Plzně. Tolik je malá akce. Čtvrtá ikonka jsou obsazováky, to vidíte, předběžní klienti. Tady vidíte akci Štenberg, to je těch 51 bytů Lea. Tam je to za 330 milionů rozpočet a pod tím Plzeň za 60 bytů. Pak developerské sestavby Smržovka a Olomouc, ty patří trošku k sobě, protože jedny půdorysy jsou totožní s druhýma a developerský rozpočet Smržovka a Olomouc je stejný. Pak samozřejmě máme zvuky pro klienty, jo, ty je potřeba si poslechnout na těch sestavách, jo, těch je tam asi 6. No a pak je tam ještě klasicky ty 3KK, 67 metrů, takový to malý bydlení pro mladý lidi. Takže je tam toho poměrně dost na těch sestavách. A náš tým, tady vidíte samozřejmě nějaký ty obličeje našeho týmu, jo, to je na sestavách a zase si tam člověk může klikat na ty nové věci. A ten pracovní dispečerský pult, to když vidíte, to je taky stránka, která má vlevo v menu 70 odkazů na stránky. Tady máme kariérní systém, že dole jsou operátorky, pak referentky, pak manažerky a tak dále, nahoře franchisanti. To je taky zajímavá grafická věc a je potřeba se v ní orientovat. No a pokračujeme v tom pracovním dispečerském pultu v těch odkazech, vidíte, co jich tam je. Samozřejmě na tom pracovním pultu má ten pracovní karty na úkoly, na plány, na výkazy, na to, co dělal. A to menu se tam střídá, tady je popis práce, co má dělat, jo. To znamená, nějakým způsobem má komunikovat s tou bankou, pak posílat SMSky, pak tam má zase další činnosti, že jo, já nevím, pracovat s klientama, dělat aktivní telemarketing, schánět další lidi na Facebooku, k tomu může, já nevím, inzerovat a tak dále a schánět klienty. Já si myslím, že když si toto budou ti lidi číst, nebo budete si to číst, pokud si to video zastavíte, tak se aspoň, řekněme, něco dozvíte. Tady to krásně vidíte, že 14. je podávání inzerátu na S-realitách, což je velmi zajímavý, podáte inzerát, jdete někam pryč a za týden si vyberete klienty. To menu samozřejmě pořád tady probíhá, tady máte, já nevím, web, dva pozemky a já nevím, pod tím. Tady vidíte rozpis třeba lidí, kteří mají dělat práci po minutách, tady bychom je zaměstnávali v kanceláři, tak aby přesně věděli, co mají kterou minutu dělat, jo. Tady vidíte normálně ty grafy produktivity, tady se lidi plánují věci a v menu zase vidíte nějaký web, jo, já nevím, jednání ze schůzích a podobně, abyste si mohli přečíst. Tady máte schéma, jak fungujeme, to je docela hezky znázorněný, vnitřní oběh je něco jako dělání těch dotazníků a který se prodávají potom jako klienti, buď za provize těm finančním poradcům, provize z hypoték. Tady vidíte rozdílovou sestavu, to je zelená, plán výkaz rozdíl, to znamená, to zajímá vedoucího. A tady vidíte technickou kartu, která obsahuje GPS souřadnice, obsahuje tam i tu zásilku ke stažení, to lepší přes tu flešku. A samozřejmě jsou tam další informace na té technické kartě. Každý si to může tu technickou kartu v klidu pěkně přečíst a nastudovat. Na té technické kartě jsou samozřejmě i videa na YouTube, fotografie i videa. Když je video na YouTube, tak na té infoburze takhle hezky vidět jako celý obdélníček. Tady vidíte na videu pana architekta Podhajského, tady tu tvář už má lepší. Takže tady si myslím, že už to bude celý takový jakoby hezčí. A tady vidíte, jo, mně to je jedno, vidíte nějakou ty mapy, které jsme dostali na obecním úřadě. Tady vidíte pana právníka Vavřičku, tady vidíte paní Janu a tady vidíte návrh zástavby na Smržovce na technické kartě.
Tady vidíte pana Lukáše, jak vlastně vysvětluje ten multilevel a tyhle ty věci, takže pracovní dispečerský pult je opravdu, tady vidíte grafy produktivity pobočky na jednom okrese. Okresu máme 80, tohle je zrovna Vsetínský okres paní Jany. Ale tady vidíte, že se dělají ty grafy, tady vidíte ten kariérní systém, že když má někdo pod sebou lidi, tak pak z nich má nějaký peníze na té druhé a třetí pozici, je to samozřejmě zajímavější, kdyby byly měsíčně, bylo by to prima. A tady vidíte obchodní síť neboli strukturu, jak tomu říkáme, je to krásně vidět, kdo je kde, kdo z koho má peníze a to dole, ty call centra. Tady máme ještě akci dotazník 33 otázek, že zase si může někdo nabírat další lidi pod sebe, takže je to taky nesmírně zajímavé. Ceník za provedené práce, tam máme pro ty lidi z Facebooku, aby věděli, když se na to tu prezentaci budou dívat, kolik za co budou mít jako výplatu, když budou dělat. Kontaktní formulář pro klienty na 33 otázek, to je zajímavá věc. Nejde o jednoduché otázky, ale my se tam pak ptáme i nějaký otázce, myslím 31, tady to je, jestli by měl zájem o spolupráci na těch 51 bytech pro obce, tam je nějakých 33 milionů, že bychom tam z toho měli a teďka se dostáváme k té zakládací listině na svěřenecký fond, tam si myslím, že to je, když se za to dostala pochvala, je věc, kterou si musíte pečlivě přečíst, to si můžete i zastavit video. Tam si myslím, že jo, v tomhletom, nebo se podíváte do té prezentace přímo, kterou máme v PowerPointu, PPSku. A tady vidíte, jak se ten zakládací listina píše, protože si píše ten obmyšlený, si nepíšeme my podle zákona, a on si to takhle napíše, ten obmyšlený, tu prezentaci. A okamžiku, když si to napíše, tak si to pak samozřejmě může poslat k podpisu. Tady jsou ty provize, jo, za klienta. Je to podle té tabulky z roku 2011, podle té barevné, akorát je to přepsané na bílej papír. A taky ty provize z lidí pod sebou. To znamená, když platí do 8 řad, tak si každý spočítá, když budeme potřebovat 100 lidí, že už mi to každý měsíc nějaký peníze udělá. A z jednoho člověka by mu to mohlo dělat třeba 8 tisíc korun, tak kdybych těch lidí měl třeba 10, 80 tisíc už zní dobře. No a tady je pokyn, aby teda správci, jako po stěženách bylo, musíte se víc snažit, pane správče, dává pokyn správce, aby se víc snažil, aby udělal to a to. Jo, pak čím jsou teda ty provize krytý, jo, pak kdo je teda správce, obmyšlený je klient, pak teda, že má správce využívat, jo, pronájem těch lidí za účelem, aby z toho byly peníze v Německu, že by se mohl taky něco provozovat. Jsou tady samozřejmě právní forma a základní organizační ekonomické listiny. Pak harmonogram postupových kroků, harmonogram příprava, pak realizace, dohledová organizace, což je podle zákona, že jo, máme z Kanady, dohledová organizace musí být součást toho svěřenského fondu, tam někde zákonem bylo uvedený. Je třeba přenést pozornost z formy na obsah. Pak pokyny, když teda tu zakládací listinu si člověk vytiskne, tak si musí vytisknout, donést na poštu, ověřit podpisy a poslat Janě Jelinkovi a pak poslat nějakou tu SMSku, dobrý den, já jsem vám to poslal. Aby jsme taky měli nějakou informaci. Tady máme samozřejmě ty lidi na tom našem týmu, jo, těch tak je 2-3 řádky, tady to vidíte, jak je to samozřejmě naplněný a u každého je zase nějaký jiný článek, takže když na to pak klikáte, tak je to zase dlouho. Koordinátoři, 6 koordinátorů vede investiční akci, já si myslím, že tomu rozumíme, jo, můžete si zastavit video a přečíst si to pečlivě.
Jinak z developerského rozpočtu ty koordinátoři jsou placeny z řádku 66, to vidíte ten modrý řádek. Jo, to se dělají, pak tam jsou ty reality 1, reality 2, tady jsou schémata, jakoby ikonky, tam jsou stavaři a finanční poradci a realitní makléři, takže další informace, aby se v tom někdo orientoval. Na tomu obchodníkovi teda bylo zasláno odkaz na komerční objekt Ostrava a už v prosinci se volali nějaký tyhle ty klienti na ty 4 otázky. Dále se SMS-kovali stavaři, telefonovalo se jim, takže v knize jsou taky chytrý tátla podmínky pro nemovitostní dluhopisy, takže těm klientům na nemovitostní dluhopisy se posílá ta kniha chytrý táta s tím, že buď jí zaplatí nebo ne. A zase obchodníkovi jsou zaslány 3 smlouvy na prodej dluhopisů na svěřenský fond zdarma a koordinátorská smlouva, aby na ně pracoval. A jinak se mu říká, že paušální plat je z developerský akce z řádku 66 a ne, může být pak lidi na HPP, když je ta akce aspoň 40 bitů. Jinak taky ještě plánujeme dělat rekvalifikace, napsali jsme ty rekvalifikační kurzy na koordinátory, aby měl někdo plat na HPP, takže ještě zaměstnávat. No a ještě se plánuje schůzka na realitní kanceláře, jo, tu by zajistila paní Jana Smeková pro Janu Zavadilovou, tak uvidíme, jak to dopadne. Dál co bude, takže odpovědět na 25, 14 a 33 otázek a pak svolat tu schůzku s panem Vavřičkou. Ale až budou podepsány ty 3 smlouvy, na to nemá cenu. Jo, pak hovořit s panem Vavřičkou, jo, že podmínkou, jo, aby klient souhlasil s našimi smlouvami, je, aby akceptoval, měl už podepsané. Pak je tady ta diskuze k 04 programu, že svolává teda pana Hana Smeková tu zkusku do Třince, do Olomouce, provolá ty lidi a děláme tu investiční platformu a to je zajímavý. Ta investiční platforma, jo, je v podstatě webová stránka pro investory na ty dluhopisy nemovitostní. Jo, a máme tam samozřejmě takový to klasický, to je příprava, že jo, takže nějaký ty argumenty v historii bylo to a to a neplatíte nic a podobně, jo, takže tam je samozřejmě klasicky napsané, že v historii jsme dělali těch 500 bitů, to je, víme, jo, aby si to teda ten klient připomněl. Dále, že vyplácíme ty dluhopisy třeba 2% měsíčně, každý měsíc, takže on si bude budovat ten pasivní příjem. Z tohoto toho žádný poplatky, to znamená, on neplatí nic a tak dále a může investovat jenom od 5000 korun, což je zajímavé. A samozřejmě na standardní výnos jako v Kanadě 25% PA, takže kdo mu to jinde dá a tak dále. Ve Švýcarsku podobná společnost řeší 17% PA. Tady je vysvětlené, jak se to dělá, že on ty dluhopisy ve své podstatě veme tady, jo, jsou ty dluhopisy, tady je bankovní kapitál a zisk si potom převede. Tady máme na té investiční platformě třeba už ten komerční objekt rozepsaný, aby tam ten zájemce o ty dluhopisy. Tady máme další, jo, 51 bytů to domu Lea, jo, ten Stenberg, aby věděl, jak to vypadá. Pak máme tady ten objekt Gerlitz, tam se dají pěstovat právě i ty krávy a tyhle toto hovězí maso z německý dotace a ještě tady máme ten hotýlek v Rumburku, což je blízko Gerlitzu. No a tam by šla vytvořit i restaurace k tomu obsluzná, která by obsluhovala lidi v okolí a lidi, Němci hodně jezdí do Rumburku, to by Němci tam třeba jezdili na jídlo. Na té investiční platformě by měl být kontaktní formulář klasicky, aby se ten člověk jakoby upsal, zapsal nebo zaregistroval, napsal a na tom tam máme teďka zatím provizorně na infoburzácký formulář, tady vidíte, jo, na investiční platforma, aby se ten člověk eventuálně do toho zapsal a mohl zapsat a nějak tam vyplnil na sebe ty kontakty, které tam jsou a tak dále. Takže tomhle tom si myslím, že je to celkem běžný, normálně a podobně. A teď technická karta. Technická karta pro klienta, to je taky výživná věc. To je vlastně naše zařízení, co děláme na infoburze. Obsahuje to fotky. Obsahuje to samozřejmě
videa, tady vidíte, jo, že to je video na YouTube, jo, takže když je to na YouTube, tak to na té technické kartě běží. Tady máme další video, to video je na půdorysy, aby si každý mohl pustit půdorysy, projekty a podobně. Tady máme další věc, jo, GPS souřadnice a adresu. To tam uvádíme proto, aby si tam každý mohl dojet sám. Tady máme klasickou nabídku, kterou tam prezentujeme, aby si to každý mohl na té technické kartě z toho chytrého telefonu v klidu přečíst. To je pokračování nabídky, jo? Takže tam si to každý může krásně přečíst v písmenkách. Tohle jsou obrázky, tohle je jenom prezentace. Jo? No a samozřejmě ta technická karta slouží pro informovanost toho klienta, včetně, já nevím, zvuku, tady máme zvuky, jo, aby si to poslech, máme nahrané zvuky přes WhatsApp, pověšený na internetu, takže MP3, takže si klikne a krásně to z telefonu uslyší. No co je důležitý na technické karty, nějaký reporty, datumy a takhle, aby to bylo jako kartotéka, kdy se s klientem co mluvilo a co se nemluvilo a podobně, jo. Takže tam si taky myslím, že to vás jakoby informuje, potěší a nebo patří to k tomu. Další informace, data na flešku a podobně, tam se dělá popis, aby jsme měli. Tady je to, co se o těch obcích, jo, že obce říkají, že zájemci o bydlení by měli vytvářet ty družstva a pak se domlouvat s těma obcema. Já si myslím, že to říkají normálně, je to logické. Družstvu se na akci, na každou akci dělá, mají dělat střediska, to máme ve stanovách a přípravné družstva se pak generuje to koneční družstvo. Jo, je to samozřejmě na klientech a mají tam taky odkaz na tu webovou stránku s těma bytama, s těma obcema. Aspoň se podíváme, jak ta stránka zhruba vypadá, takhle vidíte, že tam je nahoře nadpis. Je tam nějaký základní popis, vlevo máme reference, pravo reference, pak nějaký ten jednoduchý popis na té stránce, aby věděl ten klient, že z toho může mít taky nějaký provize. Tady jsou ty půdorysy těch malých bytů pro ty obce, je to v podstatě forma nějakého skeletu, parkuje se dole a ve dvou podlažích jsou byty, ten skelet se dá, tady vidíte nabídka na skelet, koupit od Němců. No, z Volbeku, projektanti říká, že to je drahý, ale za 6 týdnů je to smontovaný. A tady je zase zvuk pro toho klienta, pro ty obce, takže si ten klient na apartmán může poslechnout i o těch obcí něco, aby se, řekněme, na dálku informoval. Tady je normálně pole reklamního auta, tady vidíte byty pro obce, tady vidíte i kontakt. Jo, já si myslím, že to je taky zajímavý, tady paní Jana Zavadilová má telefonní číslo, můžete jí klidně kontaktovat. Jo, příjemná paní, jo, vysvětlí, když tak i anuitu. Tady vidíte ostatní kontakty, které máme, jo, v té prezentaci není problém. A tady vidíme, máme ty 4 školící katalogy, můžou to ty obce využívat. Takže já si myslím, že ta prezentace byla docela zajímavá, ne?